Kdo by neznal krásné obrazy akademického malíře Josefa Holuba, malíře Kralupska? V mnoha kralupských domácnostech zdobí stěny jeho obrazy a majitelé si jich velmi váží. U příležitosti uplynutí 50 let od úmrtí Josefa Holuba si představitelé města připomněli památku našeho významného malíře, který na bezpočtu pláten zachycoval obraz zdejší krajiny svým nezaměnitelným způsobem. U příležitosti svých 60. v roce 1930 byl mistr Holub jmenován čestným občanem města Kralup nad Vltavou. V městském muzeu je několik pozoruhodných kreseb Josefa Holuba, zachycujících historickou kralupskou náves a několik jeho obrazů zdobí i místní pobočku České spořitelny. V roce 1957 byl pochován na kralupském hřbitově.